Věda se snaží rozmontovat svět na součástky a ptá se, jak to všechno funguje. A víra se snaží znovu sešroubovat ten svět dohromady a táže se, jaký to všechno má smysl. Díky vědě jsme pochopili, že se ocitáme v příběhu, který je, já bych řekl, mnohem barevnější, než jsou Tolkienovské příběhy ze Středozemě, nebo než je celá ta lužovská Nárnie. Díky vědě víme, že náš svět vzniká před 13,77 miliardami let velkým třeskem. Potom čas plyne asi po 2/3 dějin vesmíru. Ze žhavé koule prachu a plynu vzniká naše planeta Země. Teď to zkusme zrychlit jako ve videu a po těch 4,56 miliardách let z té planety Země najednou vyletí maličká raketa Apollo se podívat, co je nového na měsíci. Hmotu začalo zajímat, jak to vypadá jinde. Prostě tady ta hmota, kterou jsem já, ta hmota najednou začala milovat, dýchat, doufat, toužit, něco jí začalo bolet, něčím začala trápit a především si začala ptát, klást otázky, kdo je a proč je vlastně zde. Ten náš příběh je opravdu neobyčejně výstřední. No a někdy v 17. století vzniká to, čemu dnes říkáme metodologie vědy, a vzniká neobyčejně inteligentní myšlenka. Řekne se, tak pojďme se zkusit podívat do přírody, se podívat tedy, kde vlastně jsme, a zkusme pochopit, jak ten svět funguje, a budeme se zabývat jenom tím, co mě pohne rafičkou přístroje. Galileo Galilei říkat, měřte všechno, co je měřitelné, a co není měřitelné, tak převeďte na to, aby to měřitelné bylo. To znamená, vycházím do přírody a mám mikroskop, dalekohled, laboratorní váhy, pravítko, posuvné měřítko, chromatografii, elektroforézu, magnetickou rezonanci, CTčko, všechno to, co vás napadne, co mě vlastně zvětšuje rozsah našich smyslů. Snažíme se rozmontovat ten svět na součástky a ptáme se, jak to vlastně všechno funguje. Když se podívám na jednu rostlinu, tak si najednou řeknu, aha, to slunce, které svítí na její listy, tak mi dává tu energii, takový ten benzín, listy rostliny jsou duté, ty si natahují ze vzduchu oxid uhličitý, skrze takzvaný Calvinův cyklus ze 3 molekul oxidu uhličitého vzniká molekula glyceraldehydu 3-fosfátu, z ní potom vzniká molekula glukózy, z ní potom vzniká molekula celulózy a z celulózy jsou potom stavěny ty těla rostlin a stromu a tak dále. Snažíme se pochopit, z čeho se ten svět skládá. Francisco Ayala říká velmi dobře, že tady tato metodologie vědy, ten zájem o měřitelno, mě ovšem vykolíkuje limity vědy, ne tu její univerzalitu. Z toho velkého koláče, kterým je svět, se zabýváme jenom tou úzkou oblastí toho měřitelného světa. Ale chci zároveň zdůraznit, že v této úzké oblasti věda odvedla obrovský kus práce. Jako díky tomuto přístupu ke světu tady máme antibiotika, máme tady sekvenovaný genom člověka, máme tady CRISPR dneska, máme tady tu stanici ISS, díky vědeckým technologiím, máme tady lasery, máme tady mobilní telefony a všechny ty věci, které nám usnadňují a ulehčují život. Takže věda v tom svém segmentu udělá obrovský kus práce a pak jsou jistě otázky, na které věda jako nechce a nemá ambici odpovídat. Jako třeba proč je něco a ne nic. Jaký je smysl našich životů? No tak tohle už jsou otázky skutečně filozofické. Wittgenstein říká správně, no ano, kdyby všechny vědecké otázky byly zodpovězeny, tak těch našich existenciálních úzkostí se to ani nedotkne. Takže věda je každý systematický obor studia nebo soubor znalostí, jehož cílem je pomocí experimentu, pozorování a dedukce poskytnout spolehlivé vysvětlení jevů, které se týkají hmotného nebo fyzického světa. To znamená experiment, pozorování a dedukce a vysvětlujeme jevy hmotného a fyzického světa. A v tomto svém úseku věda tedy udělá obrovskou práci. Pokud by náhodou někdo měl ambici, že by věda měla vysvětlit všechny otázky o světě, pak s obrovským sarkazmem říká Carl Gustav Jung, věda odvádí pilnou práci, ale není žádným dobyvatelem nebe. Nechali se však takovému výstřelku strhnout, v tu chvíli již také odřízla větev, na které sedí. Takže znovu ta otázka.
odkud jsme přišli, kdo jsme a kam jdeme. Vzpomínáme na slavný obraz Paula Gauguina. Josef Ratzinger odpovídá se svojí obvyklou břitkostí a jasností. Ponechávám ten jeho citát tak, jak je. Na závěr, píše Ratzinger, abychom se dostali k definitivní otázce, chci říct, Bůh existuje nebo Bůh neexistuje. Jsou jen dvě možnosti. Buď člověk rozezná prioritu rozumu, či kreativní rozum, který je na počátku všech věcí a je principem všech věcí, nebo člověk rozezná prioritu nerozumu, iracionálna. Vzhledem k tomu, že všechno, co funguje na naší zemi a v našich životech, je pouze nahodilý, marginální a iracionální výsledek, rozum produktem nerozumu. Tedy Ratzinger tedy říká, no buďte náš lidský rozum a náš příběh má za sebou nějaký rozum s velkým písmenem, který je kdesi v pozadí věcí, v pozadí vesmíru, a nebo ten náš lidský rozum je prostě produktem té náhodné hry atomů a je vlastně produktem čiré náhody a čirého iracionála. Jistě říká to vyostřeně. Ale přece jenom jako přemýšlíme o tom světě, ve kterém jsme se ocitli, a skončíme v sociologii, byla by omylná ta představa, že čím věda postupuje dál, čím víc toho víme o světě, tak tím víc se umenšují takové ty náboženské představy, ty náboženské pověry a podobně, a věda mě dá ten konečný světový názor. Peter Berger, ten americký sociolog, říká, svět je stejně nábožensky horlivější, neli horlivější než kdykoliv v minulosti. A socioložka Grace Davy v té své krásné knižce Výjimečný případ Evropa říká, no tak to, že sekularizace postupuje v Evropě, jako my Evropané si myslíme, že takhle nás bude následovat celý svět, ale to je velký omyl, budu ji citovat. Evropané mají sklon očekávat, píše Grace Davy, že to, co děláme dnes, bude zítra dělat celý svět. Evropané nepochybují, že poměrně silná empirická souvislost mezi modernizací a sekularizací, která je v evropském historickém vývoji zjevná, se musí nutně projevit i jinde, v jiných částech světa. Odtud pak plyne jejich přesvědčení, že jak se svět modernizuje, nutně se bude i sekularizovat. Empirie ukazuje, že takhle to není. Že mnohem možná přesnější představa je ta představa těch tří paprsků světla. Takhle si to představuji. Věda, umění a víra, které se pokouší nasvítit tu skutečnost s velkým písmenem, tu skutečnost s velkým S ze tří stran. Věda hledá umanutě pravdu tohoto vesmíru, z čeho se to všechno skládá. Rozmontujeme to na šroubky. Ale umění neméně umanutě se taky snaží najít pravdu o člověku. Ale snaží se najít pravdu o člověku na, řekněme, jiné úrovni. Krásně o tom píše ten slavný rabín Jonathan Sacks. Na té určité rovině tady tenhle obraz je naprosto pravdivý, jistě dál bychom mohli diskutovat, kdy říká Sacks, víte, věda, když zkoumá nějaké to slavné plátno starého mistra, tak se soustředí na to chemické složení barev. Z čeho ty barvy byly namíchány, jaké plátno bylo použito, kdy ten obraz asi vznikl, jaké byly parametry toho štětce, kterým ten umělec to dělal. Tohle zajímá tu vědu. Ale potom filozofii nebo víru, chcete-li, zajímá to, co se mnou ten obraz udělá. Jak to pohne s mými emocemi, s mým životem, jak to na mě bude působit. Ale to je úplně jiná rovina zkoumání tohoto obrazu. Takže existuje pravda vědy, která je ale úplně jiná, než je pravda umění. Podobně můžeme říct, že existuje pravda umění, která je úplně jiná než pravda víry. No a pravda víry, která je zase jiná než pravda vědy. Tři paprsky světla, které nasvěcují skutečnost ze tří stran. A zdá se mi, že všechny tyto tři paprsky potřebujeme, abychom pochopili, kdo jsme a kam kráčíme a vůbec jaký je smysl našich životů. Věda, víra a umění. Není pravda vědy proti pravdě umění, není pravda umění proti pravdě víry a není pravda víry proti pravdě vědy.